Takže čili lidi, já jsem Tomi a vítám vás u nového videa zde na kanále Zaplay.cz a jak si můžete všimnout, je to opět ze hry GTA 5 a nacházíme se teda tady na Michaelovi a máme teda na mapě vidět další misi, což je prostě jeho mise, asi myslím v baráku zase, takže tam hezky dojedeme a uvidíme, co nás bude čekat. Samozřejmě děkuji opět na začátku za všechny lajky, komentáře, odběry a tak dále a tak dále. Takže to je asi tak, co bych řekl na začátek, dneska nemám nic na srdíčku, co bych vám mohl říct a budeme se teda převážně věnovat tady GTAčku a nebudeme nic rozebírat dalšího, takže tak, já nevím ani kudy se tam máme dostat, protože já jsem, jo, tudy tak jo, je to u něj doma, to už asi poznám podle té mapy, ale jo, dobrý. Tak, tam jsme za chvíli a jsem zvědavý, co to teda bude za misi. Minulý díl jsme skončili vlastně tam, kde jsme skončili na tom Franklinovi, jak dodělal tu misi s tou motorkou, pokud si to dobře pamatuju. Takže uvidíme, co bude tohle hlavně za misi, asi tak. Takže já jsem to vzal trošku špatně, já jsem měl odbořit už tam, aby jsem jel rovnou nahoru, ale dobře. Vidíme, co prostě bude tohle. Tak. Běžíme, jo, to pistole, nevím, proč se mi vyndal, ale dobře. A jsem zvědavý, co to prostě bude, no. Tak, my jsme teda tady v našem baráku, já jsem to teď musel trošku tam nějak střihnout, protože zase nějaký copyright určitě by byl, jak to znám. Takže teď jsem trošku zmatený, já jsem ani nevím, co zastalo, protože já jsem tu kascenku neviděl, já jsem to prostě ukončil, protože jsem věděl, že to prostě by hodil copyright, tak to znám, prostě ty písičky tady furt házejí copyright. A prostě tak, no. Jo, takže tady je Franklin, on za náma přišel teda asi v té kascence, pokud to dobře chápu. A dobře to chápu tak, že go to Pacific Bluffs, nevím, co to ani je, prostě do nějakých něco jakoby o jachtě, že byla ukradená, nebo co mu volal vlastně ten Jim, ten jeho syn. A trošku to nechápu, trošku jsem se v tom ztratil, ale dobře, uvidíme, co to prostě bude a jdeme teda na to. Prostě, jsem se trošku zmatený, no, uvidíme, co se tam bude dít. Doufám, že teda všechno běží jak má, že se nic nelaguje, všechno v dobré kvalitě. Snažím se, aby to takhle hezky bylo a tak. Jo, takže něco prostě o lodi, jakoby o jachtě, nebo co, že byla ukradená, já nevím, jak to mohl chápat, ale prostě to bude zajímavý. Určitě jo. Tak, jsme teda tady skoro už na místě, kam jsme měli jet, co jsme sem dali docela rychle, to se divím. A uvidíme. Krás, to bylo docela těsný, ale dobře. Jo? Jo, to jsem přehnal. Jo, tak to je jeho loď teda. Jakoby Michaelovi ukradli loď. Get Franklin close to the yacht. Dobře. Máme dostat Franklina k jachtě. Proč tady tak rychle mi přijde? Wow. Tak jo. No už vylejzá ven. Tam jakoby skákat nebo co? Proč to nabourává louta? Je moje jachta nebo moje loď prostě. No, jsem tady, jo. Já si vím, co se tady stane, že prostě on nějak odbočí. Oh, tak to bylo rychlý. Já jsem nečekal, že tam skočí takhle, já jsem myslel, že tam budu muset nějak dojet. Oh, ne, ty krás, to jsem měl těsný. Teď si můžu vlastně připínat kameru, ale jo, tam je on. Já mu chci pomoct. Ale nechci. Dobré, on si pomohl. Dobře. Ty, já se netrefím. Oh, dobře. Chase the yacht? Dobře. Ne. Aha.
Wow, really? Jsem tu, skoč. No, nejsem, neskákej. Drive under Jimmy and hold the vehicle steady. No, chápu, ale já se tam nedostanu tak rychle, protože prostě nemám tady žádnýho Bugatti nebo něco kýho. Už běžím, teda jedu. Dobře, to bylo rychlý. A co ten Franklin jako? Takový má to těžký, no, jako táta tady. Skákej. Uf. To je dobrý. To zatím máme jet ještě, nebo jak, jako? Už to nejede. No, nezní to moc dobře, no, to chápu. Hey, it's just a thing. At least you still got a son. Hey, it's a chop shop back there, dog. You drive us there? No dobře, tak jo, jedeme teda do obchodu, nebo jakoby do obchodu. Lost tam to s customs normálně, prostě do opravny aut. Přišel teda o loď Michael, což teda není úplně super. No, třeba si stěžuje. Ale dobře, no, tak jako, taky mě to štvalo, mít prostě jachtu a prostě kvůli mýho synovi, nebo co se dobře chápu, mý ukradli, nebo co já nevím, ale... Taky mě to štvalo celkem. Tak, musím říct, že tímhle tempem je to fakt super tam jet. Ale dobře, no. I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry. No, super. Jako musím říct, že by bylo lepší, kdyby tady byl nějaký skokánek dolů hezky, ale jak si není, jak na to koukám, ale... Tak kluci to trošku objedeme. Hou, já tady budu improvizovat, sledujte. Aha, nebo taky ne. Kam jsem to dojel? Dobrý, tak jsem se to zkrátil. Docela vodost podle mě. No dobrý, tak jo, jsme tady, tímhle tempem je to fakt docela náročný. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. Look man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. It's all good though, man. You go and get your head right, all right? All right. Listen, thanks for today. Appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk. Ugh, you see? Sure, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. Come on, man. Let's trick this whip, homie. Chudák Franklin. Ale dobře, tak on mu tam vlastně říkal něco ve smyslu, že mu děkuje nějak za pomoc nebo co a že ať se zastaví mě v domě, ať si můžu promluvit nebo něco takového prostě. Tak jo, máme tam věd, máme, jo to je Amanda Carr. To je podle mě ta dcera, anebo žena toho Michaela, protože to bylo u nás. No, dobře. $50,000 máme. Pardon, $502,000. Nevím, jak je to možný, ale... Proč ne? Ne, my jsme měli vytunit to auto, já jsem se chtěl projet. Počkat, jestli ho máme odvést domů? Jo, máme tam jet, tak to já ho vytuním. Nechápu, kde jsem vzal sice takovýhle peníze, ale dobře. Tak, tak to jsem zvědavý, jak to bude všechno vytunit. Hezky všechno asi uděláme, to zvědavý. A armor... Jakoby to, co půjde, hlavně ne to, co je zamčený, ale chápete. Vší brzdy. To jsou... to je zamčený. Chý. Nevím proč. Můžu jenom přední nárazníky, nebo jakoby... No víte, co myslím. A to jsou... Jo. No to ani moc hezký.
Dobře, asi teď nechal takhle, motor, ten, nemůžeme motor, my nemáme skoro nic odemčený. No dobře, no. Jako... Jako nevím, jestli chci nějaký klaxony. Dobře. A uvidíme, jakoby, jestli tady bude... Oh, máme neony. Akorát ještě nemůžeme barvy, jestli... Jo, můžeme. Tak dáme si třeba... Takhle hot pink. A... Z PZ-ku... Černou, ale... Jsem zvedl, jakoby za jak dlouho se mi to odemkne, já si vůbec nepamatuju. To je mě docela štve. O, chromový to nechci. Jak to nechal? Jo, mi se hrozně třeba bydlí ta... Ice White tahle, no. Nevím proč, ale... Docela pěkná, tak... Ten dole to červený není úplně dobrý, ale... To takhle spoiler. Snížení, no tak to taky nemůžeme moc. Řazení. Turbo, my můžeme turbo, to se divím. A kola, no. Taky sportovní kola. Aha, to už jsme nemohli. Hráme třeba... Diamond cut. A ty asi nemůžeme. Můžeme barvy, tak to jsem nečekal. Tak to bych nechal asi ty Frost White taky a... To se tam taky dám. To nemůžu, a tady si můžu už smoke. Black. Purple, dáme si green. Window, ty nám jsou asi celkem k ničemu, ale dobře. Tak, teď jsme si trošku vytunili autíčko Amandy, který je takový vícebarevný, ale ta růžová dole se mi celkem líbí a uložíme si progres. A musím říct, že úplně nejlepší je to zelený prostě vzadu, ale určitě se budeme tunit lepší auta v budoucnu, ale na to se docela těším, protože to mě baví celkem a jsem zvědavý, co všechno tam budeme moc dát a tak, protože jsme tam viděli, že tam bylo hrozně moc možností ještě, ale nebyly dostupný. A teď to jde trošku jinak, no, než to bylo předtím. Já jsem takhle pohled z první osoby, aby jsem se naučil hezky řídit, což se mě stejně nikdy nenaučím tady v tom GTAčku, ale dobře, mě jsme zelenou, to je dobrý. Budeme jezdit podle předpisu, jestli chcete. Můžeme, jo. Takhle hezky v klidu. No, tak to asi není úplně, co by se mi líbilo. Ale dobře, tak, kde jsou tady auta? No dobře, no. Jsem přehnal? A ty krásu. To je problém, jako tady to není tak, že bych neměl řídit pomalu, ale prostě tady bych jel normálně, tak tady je těžký se prostě tomu vyhnout. Tady se ani nedá podle předpisu, když oni jezdí tak pomalu prostě. Kdyby jsem tady jel půl hodiny, nebo to video, cestu tam domů. Jsem měl těsný, ale dobře. To tak, oh, dobře, žiju. Sakra. Ale jo, dobrá cesta ještě. Kde to mám zaparkovat? Tady, kde to bylo? Krásný, musím říct. Or we could just like shop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man. But hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right? All right, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. Tak jo, my se hotová, máme tady dva kontakty na Michaela a na Jimmyho a jo, já jsem vlastně z té první osoby. Dobrý. Máme teda tady další misi, která, jo, tady nám zase chodí zprávy od něj. To je pěkný. Ještě tam máme od Lamara. Ještě jsem tady měl e-mail. Ok, a to je dobrý. A teď se chci podívat teda. Já se si, jo, tak tam je postav GTA Online. Tam dole, ale... Just
Tady je Michael a já nevím jakoby co se dělo, protože když se podívám na mapu, tak Michael tu nemá žádnou misi. A teď Franklin ji tam taky neměl, nic jsem zeleného tam neviděl, nebo tam možná bylo, ale já jsem jenom slepej. Tak to zjistíme hned. A... nebo jestli mi... Jsem dělal na mapu. Tak je tu něco nebo? Tady je jenom ten otazník. Tak tam asi pojedeme. Strangers and Freaks. Což jsou vlastně jakoby ty dobrovolné mise, když to tak řeknu. Já si nemůžu vzít. Můžu si vzít auto Michaela, to je dobrý. Jo, tak teď mi přišla zpráva od Lamara. A počkat, já si musím podívat na to. Pardon. To se nechtělo stát, já jsem si četl tu zprávu. Dobrý, tak asi jedeme teda tam na tu dobrovolnou misi, protože tady nic nevidím. Aha, tak teď už mi byla Simon, dobře. Tak. Já nechápu teda, dobře. Zase tady nic jiného nezbývá, teď tak to uděláme, uvidíme co to bude hlavně za misi. Možná tam je těžký, ale podle mě, když jsou to takhle ty dobrovolní, tak nejsou vůbec těžký. A jsou to jenom takový, já nevím, určitě někam někoho dovést, nebo podle mě podobné věci, já nevím co ještě, ale prostě něco lehkýho. A myslím si, že nic náročného to prostě nebude, a to bylo, jako, nechápu, proč tam šlo do té silnice, jak, jako, ale dobře. My teda jedem domů, a, nebo jako by bylo to podle mě u domova, a já doufám, že to hlavně bylo zelený snad, já když na to teď koukám. Teď tam dojedeme, ono to bude pro Michaela, ne? Tak. To je v pohodě. Myslím, že to... Je to snad zelený, ne? To nejsem blbej. Jo, je, podle mě. Zase Lamar. Jumudi Motherfucka. Dobré. Kudy to jedu? Co to? No. Jako dobře no. Jo, tak tady asi na mě mluví teda frérka, hej Franklin, něco říkala. Ale tamto jsem trošku nepobral jako. Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB? Smoking. And what about you? I mean, you know, I quit. You know what I'm saying? Almost. Yeah, whatever. JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything. And you his cousin, nigga. You said you was gonna help. He ain't my cousin. Whatever, if that's how you feel. What the fuck do I know about towing cars? Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit. All right, then, shit. Everything. Hey, look, let's make this quick. I got shit to do. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. Takže go to tow truck. Truck, já nevím, co to chce po mně zase. A máme teda někam jet. S touhle Tonyou a... Uvidíme, co to bude za misi. Where we going? Trucks at the Davis Sheriff Impound. Oh, man, how did I get dragged into this? We both know you always been sweet on me. Shit, Franklin Clinton. Shit, your ass must be high. Tak jo. Teď tady za chybu chvíli nadávat, ale dobře. Teda tady hned, to byl kousek. Whatever you say, girl. Come on. A sem jsme teda měli jet. Let's go bring the cha-ching, homie. Jsem chtěl normálně zaparkovat. Co nevím kde, ale dobře. Tak, nevím proč, ale mě to baví vždycky parkovat takhle. Nemůžu běhat, to je jediná nevýhoda, co se to děje. Takhle, když budu takhle mlátit, tak se dostanu rychlejš, než půjdu. A jdeme teda vzít tenhle odtahovej vůz a... jdeme jako odtáhnout. Dobrý je, že to zase není daleko, jak na to koukám. To je Michaelovo auto pořád vlastně. Super. Yo,
Sorry. Nic se nestalo. It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB. Copy that. Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days. 10-7. I'm gone. A bucket. This one should be easy. Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss, yo gain, sugar. Except I ain't gaining shit, sugar. Move that seat back, and you know I'll make it right for you. That ain't what I'm saying. Damn, Tanya. Oh, tak já jsem se teď se omlouvám, že jsem trošku nemluvil, ale já jsem čet, nebo jakoby poslouchal to, co oni říkali. Takže tak, to se omlouvám a máme teda odtáhnout nějaký auto, který je tady. Jedno auto tady, který stojí, to je docela taky těžký, jak na to koukám. Tak já budu hezky takhle v klidu. Jo, máme zpátky do toho, tam odkud jedeme s tím motohovým vozem a asi chce, aby odtáhli to jeho auto. Nebo já nevím. Tak jo, tam jsme za chvíli, jsem chtěl říct. Můžu ho nabrat ze zadu? Jo, můžu, to je dobrý. Bezvolili jsme tu samozřejmě, ale... Dobrý, jako, proč ne? Jedem, docela v klidu zatím. Jako, čekal jsem víc akce už, jako, zase na druhou stranu. Dobře, nevadilo by něco takového, ale dobře. Proč to auto mám tam, když jsem ho parkoval tam. To je hrozný. Boo, you can drop it right here. I'll see you on the block. Anything you need, you holler at me. Dobrý, a co teď? Máme teda new contact a máme tam teda dvě mise, už na to koukám, Michaela a Franklina, ale jakoby obě jsou pro Franklina a on je věc určitě tady, že jo, když tam byl věc. Jo. Máme teda tady další dvě mise, nevím, kde teda... Já bych teda zkusil toho Michaela zase, aby jsme se mu trošku u něj přilepšili hlavně. Kvůli tomu, že mu takhle budeme pomáhat a tak. Protože to asi teda bude náš hlavní společník a jsem zvědavý, co nás tady bude čekat, ale volím prostě jeho. Jsem zvědavý, taky mě to hlavně s ním baví víc. Takže uvidíme, co to bude za misi a jedeme se tam jdem za chvíli, není to tak daleko, je to míle a čtvrt v podstatě. Ještě jedem po dálnici. Takže si myslím, že to bude docela v klidu. Určitě ale se těším na nějaký přestřelky zase fakt na druhou stranu, jak jsem teď říkal. Taky to bude zajímavější než jenom ježdění tím autem, ale dobře. Tak, já nevím, kde tam sedem vůbec, co nevybavuju. Co tam bylo červený? Dobře. Jo, to takhle vede do města, jo. Jsem úplně zapomněl. Jo, vlastně ta... Jo, aha, takhle to pokračuje. Na dálnici a tady takhle to odbočuje do města. Wow, zajímavý. Jsem to úplně zapomněl. Frajer, nevím. Dobře, jedem. Tady je vlastně... Jo, tady je vlastně ta čtvrť, která je vlastně Los Angeles taky. Pokud se dobře pamatuju. Pokud vím. Tady je vlastně i takový to, jo, tady to klenotnictví, který je vlastně udělaný tady podle reálného toho, jak to tam vypadá. A tak jako nevím, proč jsem to řekl, ale prostě jsem se na to vzpomněl teď a
Budeme teda tady, nebo už jsme tady takhle a je večer, já nevím, jestli to zase přeskypuje, nebo co se bude dít. Jo, já jsem chytrej. Tak, jsme teda tady a doufám, že to nebude hlavně žádná hudba. Get out of my way. Michael, calm down. What the fuck is going on? Nothing happened. It was a misunderstanding. She fucked a prick in my bed. You bullshitting me. It wasn't like that. You in? Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker. Just don't kill him! Jo, takže my máme sledovat tenisovýho kouče. Který spal s Michaelovou ženou, pokud to dobře chápu. No, dobře. Počkat. Počkat, já to nechápu, on jakoby... Ten tenisový kouč byl ten, který tam byl vlastně už v minulém díle, podle mě. Který tam vlastně jakoby, to byl před, tyjo, to vypadalo, kdyby to byl golfovej, co dělá tady frajer. Já vůbec nevím, teď tyjo, podle mě jak tam byl, jak tam na ní něco zkoušel nebo tak. Já nevím kudy je, jako když, jo, dobrý. Prostě a on tam s tí spal teda, pokud to dobře chápu a, tak no, takže a jakoby Michael je viděl nebo jakoby je objevil. Když tak řeknu, dobře, tak už jsme doma, už to chápu nějak a tady je jeho auto, tím, kterým nám zdrhal. Teď tam vlastně stálo napravo, když jsem tam přijížděl teď s tím Franklinem. To si pamatuju. To je on. To stihnul takhle nahoru vyběhnout a zaparkovat tady. Aha. Hey, that prick pulled my marriage down. Man, you really gonna be this fucking dramatic? Yeah, whatever. I told you I comped the session, bud! Well, there were a lot of freaking sessions, bud! I'm thinking you were working on more than just her backhand! Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better. Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand! On your face! Bud, your negative energy is seriously bringing me down. Oh, I hope it is, bud. We hooked up, man. You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me? I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. Yeah. My bad. Seriously. Oh, how fucking magnanimous. May I please offer you my applause? You fucking motherfucker! Dude! And we'll see how you like it when someone fucks with your shit. Well, hey, wait! You got the wrong idea. Dobře. On tady Michael s Franklinem přivázali jeho dům, nebo jeho podpory domu k autu a jak si mu to chtějí strhnout, jak na to koukám a daří se to, jak na to koukám. Jako nevím, jestli by to toto otáhlo, i když možná zase. Tak pojďte. Dobře. Jako proč ne, hele, tak je to dobrá pomsta, když někdo spí s tvojí ženou, že mu prostě... já nevím, to říct slušně, ale prostě chápeš, rozbiješ barák, ale proč ne, jako... To GTAčko. Dobře, tak jedeme teda někam a nevím kam. Dobře no. Jo. On tam byl z jump a já jsem myslel, že to dopadnu někam na normální místo. A jak se nedopadnu na normální místo. Takže máme jít zpátky do Michaelova domu, já jsem se... Víte, sakra, musím dopadnout někam mezi baráky. Máme jaký... What the hell? That's not my house! Bullshit. Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach.
On nám teď volá, že to nebyl jeho dům. Oni po nás... jo. Michael, Franklina. Smotím se, že na tebe větší... Jo, aha, on střílí. Já mám přepnu na toho. Tak to je v pohodě, když mi Michael bude řídit. On za náma ještě chce jet poslední jeden. No dobře. Co? Oni ho za náma portli. Normálně, viděli jste ten prostě ten autofilm, nebo já nevím, co jak to popsat, ale prostě viděli jste to, jak letěl přes ten barák, prostě jak kdyby letěl nahoře. To bylo vidět na té minimapě. Se schválně vrátíte a podívejte se na to. Jako... Ne, teď to je poslední jenom. To je rychlý hrozně. No tak, už je blízko. Je tady, aha, no tak... Samotré, no a dobrý. Dojedeš tam ty? Wow. Shit. You did good. I mean, your aim's all over the place, but you were a help. Thanks. I guess. Hey, don't get defensive. Go to a shooting. Tak jo, dobrý, ještě tam jede Michael, tože já se teď nemusím starat o řízení. Shit, you good? Fine as wine. Got a few knocks. You okay? Tak asi ne. I mean, you did good, kid. Man, I'm cool, tak pomalu jel zbytečně. Dobrý auto tady, ta Audinka jakoby. A... Zajímavý rozhovory fakt mají. Mě by fakt zajímalo, to podle mě bude nějaký průzkum, ale kolik je v té hře z prostých slov. Jakože za celý příběh. No když vlastně i mezi tím, když třeba někoho přejedu nebo tak, ale proč ne? Tak, tam budeme stát za chvíli doma. Čekal jsem, že to bude teda trošku jednodušší, jako by když jsme jim utíkali, že prostě tam furt za náma jel jeden a prostě nic jsme nemohli zdrhnout. A zbytečně jsme vodili takhle daleko, protože byl vlastně jednu zatáčku od domova a najednou po nás začali jít, takže... Dobře. To jsem nečekal, že se stane, no. Zase jsme tady vlastně v té čtvrti, jak jsem tam povídal předtím, když jsme jeli s tím Franklinem. To jsem zase těsný a tady byl Bullet, jsem ho viděl. A tak jsme teda tady doma. Krátce bude něco bude teda tady, hlavně co se stane jakoby s tou, nebo ta manželka prostě, když ho podváděla nebo to. Jsem zvědavej. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot. Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people. Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on. Oh shit, I think we're about to find out. Do you know who I am? Do you know who I am? Do you? No. Who are you? You? I think so. Good. I know who you are. I know where you live. Who are you? I'm Franklin. License. No, Franklin, maybe help Mr. DeSanta here. Who am I? I think Martin Madrazo. Good boy. Now maybe give him a little of a background. Man, Mr. Madrazo... Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped. Because of the witnesses came up missing. Smart kid. Now, Michael, got a question for you. Did you pull an architectural
significant, modernist, wonder home down the hillside in Vinewood Hills. I thought the owner was banging my wife. Well, that was a strange house for a tennis coach. I wasn't thinking straight. Clearly. Yeah. Well, Natalia will need a hotel while you finance a rebuild, won't she? Sure. Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range? Of course. Great. That's nice. Come on, man. Damn, you all right? Never better. So what now? Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, all right? All right, dawg. Tak jo, my jsme teda hotová a sami jste to mohli vidět, co se tady teda událo a asi to nemusím ani víc specifikovat, protože prostě... Wow. You're awful cagey. Even for a dead man, Michael. Ooh, you don't sound good, buddy. Tactful and charming, even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Marietta Heights. Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker. Tak jo, máme teda tady další mise a... Ty krása, sami jste to prostě viděli, co se tam stalo, že tam přišel nějaký Martin Matrouzou nebo co, nějaký businessman, který tam vlastně v úzokách zbyl Michaela. Franklinovi sebral občanku a jsem zvědavý, co to bude teda znamenat a tak. Takže tady už to ukončíme, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like nebo napsat nějaký komentář, nezapomeňte odebírat jak můj kanál, který je dole v popisku videa, tak kanál Zaplay.cz. Takže je to tady všechno, já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.